Kluci, já nevím jak vy, ale tohle jsem potřeboval. To já ne, ale aspoň oslavím tu ránu. Jo, a já už ani necítím bolest. No vidíš? A já jsem si teď vzpomněl. Já jsem si strašně dlouho chtěl propíchnout ucho. Uděláme to teď? Mám tady sebou jehlu. Kámo, vždyť to strašně bude bolet. No právě, že nebude. Já jsem teď totálně zhulený. Co myslíš? Si pijš, kámo, že jdu do toho. Ale chci to udělat já. Sorry, ale mám na to větší koule. Tak to je konečná. Tak jo, kámo. Doporučuji ti, aby ses nehejbal, protože hovno vidím. Počkej. Jež. Kámo, když tak tolik neřvi. Já nechci mít další průšvih. Tak asi tady to bude dobré. Čau. Kámo, co se včera stalo? Já si absolutně nic nepamatuju. Já jsem se vůbec nevyspala. Nazdar, šípková růženko. Nic se strašného nestalo, jen si omdlel potom, co jsi viděl, krev. No. Chtěl jsem mi druhé ucho. A já nevěděl jsem, jestli je to správná strana, jestli mi rozumíš. A mimochodem, strkat ti na ušnici do ucha už nebudu. Já. Jen tak to tam našel, nechápu, jak to dělají holky každý den. Jinak můžeš být v klidu, jsem ti to ucho vydezinfikoval. Tenhle debil už tam chtěl strkat tu náušnici. Klasik. Děkuju, kluci.